Jo, já ani nemůžu počkat do auta, musím točit už teď, to je hrozný. Zdár, tady Zarojda. Ty vole, já fakt nechtěl dneska točit, říkal jsem si ne, musím, prostě nemám na to čas a stejně nejsou témata a takovýhle věci. A pak mi to prostě nedalo, protože ráno, jo, jdu vařit nebo dělat snídaně tak, tak si k tomu pustím DVTV. Buch, super rozhovor. Pak si sednu chvilku k Facebooku a tam zase dva články nazdílený, super. Tak jsem si říkal, tyhle od všem tomhle bych chtěl mluvit, takže tu máme kartolk na tři témata a budu strašně stručnej, bude to strašně krátký video, no znáte to, tak jdem na to. No, bude asi divný světlo, ale já už prostě musím točit. To víte, jestli teď ten zvažuje svoji tvorbu. Struch ten přestal točit úplně. Pavel Novák, Stigur, ten taky vlastně vůbec netočí. Pavle, nemusíš točit jenom z auta, jo? Můžeš i doma z pokojíčku. A tak, no. Ale já prostě mám takový přetlak asi, nebo co? Nevím. Hele, ne. Prostě mám slinu, tak jdem na to. Jsou to teda tři články, nebo jeden videorozhovor a dva články, který mě nějakým způsobem inspirovali, něco mě tam zaujalo, takže to vypíchnu, ale odkazy máte v popisku, takže se určitě na to mrkněte, pokud vás to téma zajímá víc. Stojí to za to, jo, a ty články jsou kratoučí, no nejsou, já to řeknu, zvlášť. Takže jsou to tři různý témata, takže jaký myšmač, no, to je jedno, jdem na to. První věc, MeToo ještě žije. Teďka v DVTV je právě rozhovor s Pavlem Houtkem, což je týpek, který je to právník a učí se obranu, ale v době té kampaně MeToo byla hodně známá postava, která se postavila na stranu těch žen, jako bílý muž, se postavil na stranu těch žen a vysvětloval, jak to je prostě těm pomateným chlapům s povrchníma argumentama a tak. A tak se tam o tom baví. A první, co, nebo co tam řeší, tak ona se ho ptá na začátku, jako co je nejvíc mýtu, co o tom mýtu. A on právě to, že se ty ženský, že se jako snaží zviditelnit. Ona tam ukazovala záběry z nějaký konference v nějaký univerzitě, kde jako byli nějaký politici, Svoboda tam byl, Uzel a Kubera a tak a mluvili o tom. A prostě prohlásil tam Cyril Svoboda, že prostě to je jenom módní věc, že chtějí ženský těby in, jo, že se snaží zviditelnit. A ten Houdek, a jako velký respekt je mu, on prostě všechny tyhle ty, co tam byly tyhle chlapy s těmahle ostudnýma názorama, mě to prostě úplně triggerovalo. Tak on úplně v klidu a jakože chápe a tak, a prostě vůbec je nějak nehaní a prostě jenom řekne ten svůj pohled a podstřelí to úplně neprůstřelnýma, dá se říct, nebo věrohodnýma argumentama. Tak on říká, ty ženský to vůbec nemá jako zviditelnění, teď to je prostě, mluvíme se o obtěžování, to už z principa slovo je něco, co tě obtěžuje, nechceš o tom mluvit, jo, a je to pro tebe těžký a ty ženský jako to nedělají, že by to prostě s tím chtěli machrovat, pro ně to je těžký a on to zažil už hodněkrát těch kurzech sebeobrany, že ty ženský o tom začali mluvit a vlastně mluvili o tom poprvé nahlas a úplně když takhle prostě promluvili, tak na nich bylo vidět, jak se ulevilo, nebo se rozbrečeli, nebo tak, jo, že prostě to fakt dusí takhle v sobě a jí to napsat anonymně prostě na internet není jako jen tak. A to, že to je prostě, samozřejmě se byly asi spousta, nebo dost, nevím, těch, co si z toho dělali srandu, nebo to nějakým způsobem zneužili a ty herečky v Americe a tak, jo, ale prostě ta valná většina, ty virální, spontánní prostě akce, kampaně, to nebylo nic plánovaného, tak byly prostě tyhle obyčejný ženský z celého světa, že? On tam přesně pěkně říkal, jo, že když se kdykoliv těch bílých mužů ptal, jestli vlastně četli nějaký ty příspěvky se štegem MeToo, který se teda sdílí na těch sociálních sítí, a všichni mu říkají, že ne, nečetli, protože nemají sociální sítě a nemají na to čas a tak, takže všichni se baví o něčem, co vlastně vůbec neznají ten obsah, o čem to je, jenom zase čerpají z těch mediálních zpráv, co se o tom píše a z těch exponovaných případů, ale prostě to podhoubí to, s čím to hnutí žilo, bylo tohle to, jo. Tyhle ty jednotlivý příspěvky těch jakoby anonymních ženských. A to si nikdo z nich nepřečet. Jo, takže si taky zkuste, teď už to tolik jako netrenduje, ale když si dáte do Facebooku vyhledat mýtu, tak to tam třeba najdete, že? No a pak ten jeho největší, nejlepší argument, co se mi líbil právě, co ještě chci zmínit. Že prostě vždycky, když se zase baví s těmahle bílými mužema, co to tak jako odsuzujou a myslí si, že to ty ženský zneužívají a že prostě my jsme tady chudáci, nemůžeme ani prostě jim šáhnout, otevřít dveře nebo navlízt do kabátu, což taky vtipně poznamená, že nějaká jeho známá z Ameriky se bála, že když přiletí do Čech, že všichni začnou otvírat dveře a slíkat kabát, jo. Jo, že prostě, nebo no, oblíkat kabát, že to strašně tady všichni děláme, ty vole. Prostě o to vůbec nejde.
Ale když se jich zeptá těchto těch, jakoby, to tam byl úzel nějaký, jo, který v tom příspěvku, že mluvil o tom, jak v nemocnici prostě furt plácali nějaký sestřičky po zadku, ale když tam byla nějaká, která měla tak drsnej výraz, že tohle rozhodně nemůžu poplácat a tak, jako vtip, jo. A on říká, no, a já se vždycky těch chlapů zeptám, jo, jak by se na to tvářili, kdyby se to stalo jejich dceři, manželce a tak, jo, kdyby prostě jejich žena třeba přišla domů a řekl, a vy se jí zeptáte, tak co, jak se směla v práci, a ona by řekla, no, třikrát mě šáhnul na zadek nějaký starý chlap, jo. Tak to byste si o tom mysleli, a ty chlapy pak většinou reagují, no, ty vole, to bych mu dal přes zubu, nebo něco takového, jo, že když se to stane tím, když si do toho dokážou vžít, tak najednou to pochopí, v čem to je špatný, ale když se to děje nějakým cizím anonymním ženským, tak se tomu vysmívají a říkají, že to je prostě jenom nějaká snaha o zviditelní, myslím. Rozhovor super, Pavel Houdek je fakt machere, já jsem to sdělil na svém osobním profilu, protože to mě fakt bavilo. Jo, a tohle téma by nemělo jen tak usnout, jo, takže na to se mrkněte. Druhá věc je o veganech, to zase byl jeden James Ospy, nebo jak se jmenuje, nějaký australský aktivista, veganský, tak sdílel nějaký článek z Guardianu, což je, že jo, britský plátek. A tam se o tom veganství píše dost často, to jsou taky asi levičáci, takže to k tomu mají blízko, a nevím, jo, ale prostě často tam o tom píšou, jako ne, dobře, jako objektivně, jo, není to jako, že by byli tam sami vegani, ale že prostě nějaký trend a tak. A právě to je článek o tom, jak to prostě strašně se dostává do mainstreamu, to veganství, v té Británii, jo, i podle nějakých výzkumů. To jen odbočím, že ten styl toho článku, tyhle články mě tak nebaví, já občas píše taky respekt, to je ten anglosaský způsob, že jako chtím mluvit o nějakém tématu a začnu příběhem nějakého jednoho člověka, který vstál a šel něco si dělat svojí veganský snídaně a pak to nasdílal na Facebook, jo, a tím chtějí prezentovat, jak to hnutí, jak vyžije. Pak řeknou nějaký pár fakt o tom, jakoby kolik procent obyvatel a tohle. A pak zase příběh nějaký další prostě aktivistky a tohle. To mě nezajímá, já chci jenom ty příběhy mě tam nezajímají, prostě to je strašný balást, to je to pak strašně dlouhý, no to je jedno. Ale ten článek je dobrý, jako když to zvládnete anglicky, no dobře. Tak tenhle si číst nemusíte, ale si poslední, co chci říct. Tak tam se právě baví o tom, jak to tam roste, a dokládají to na akci, která se jmenuje Veganuary, jako January, jako leden, tak Veganuary je taková akce, veganská, možná jste o tom slyšeli, že prostě je to taková výzva lidem, aby si na měsíc zkusili ten veganský styl. A s tímhletím hashtagem, že jo, můžou si pak o tom najít informace, co mají vařit a tak. A hodně lidí to zkouší. A právě začalo se s tím 2014 a tehdy se k tomu přihlásilo 3000 lidí další rok. 23 000 lidí další rok. 60 000 lidí, ale to 168 000 lidí, jo. Že to takhle prostě až exponenciálně roste ten zájem o to. Jenom o tuto akci, jenom ty, co se k tomu oficiálně nahlásili na webu, že jo. Takže prostě fakt se z toho nějakým způsobem stává mainstream, jako, sorry, jo. Já neříkám, že mají být všichni vegani, jo, ale něco na tom bude. A vtipná byla poznámka, což mě připomnělo jednu historku, že 84% těch lidí, co se do toho pustili, do toho veganuary, tak byli ženský. A 60% byli mladší než 30 let jako lidi a tak. A že hlavně jako ženy to táhne, jo. A to je jakoby asi tak nějak na tom to je, ale to mě připomnělo, když teďka u nás byla na návštěvě ženy, kámoška ze školy, ale teď už jako s dětma tak. A ona tak nějak věděla, že teda máme tu naši nějakou stravu, a ona se ptala mě, a ty to taky jíš tuhle tu stravu, nebo tak, jo, že to jí Míša a tak to jako by ví. Tak se ptala mě, jestli to jako jim, a já říkám, no tak jasně, já jsem v tom ještě kolikrát radikálnější, než jako tady žena moje, že? A ona mě, aha, jo, že ten předpoklad prostě, což se teda i potvrdilo tímhle statistikama, že teda víc se k tomu týhnou ty ženský, ale je to taky očekávání, že ty chlapy prostě přece nebudou jíst jako kytky a zrní a tak, že jo, chlapy přece jíst maso. Jo, takže takovýhle očekávání tam vládne a přitom to může být úplně obráceně. Ale mě to baví, aspoň jsem v takovém jako stínu a z té pozice jako můžu ještě udeřit mnohem silněji. Tak, takže to je ten článek v Guardianu, taky odkaz v popisku, kdyby vás to zajímalo. A třetí věc, jsem měl říct ty vegany nakonec, ale ne. Třetí věc je o Rusku, to je takový moje teď téma oblíbený, a Novičok a Skripal a tak. V Hospodářkách má článek Petr Honzejk, taky to bylo nazdílený na Facebooku. A tam dobře píše to krátký a o těch Rusácích, a fakt tam jsou trefný takový body, který mě fakt bavili, jo. Takový to nepochopení toho Ruska, který máme, jo, že to Rusko chce být suverénní a my na západě nikdo tu jeho suverenitu jako vlastně ne to.
nepopírá, nebo tak, jo, vnímáme ho jako silný stát a Putin je prostě fakt schopný politik, že jo, když si to tam pěkně všechno upřancnul, ale to je takový naše vnímání suverenity, jako nějakýho rovnocenného partnerství. A ten ruský pohled na tu suverenitu je prostě velmocenský, oni chtějí být prostě velmoc a že si můžou jakoby dělat, co chtějí, to je ta suverenita, jo, že všichni je budou respektovat až takhle jakoby silově, jo, že to je prostě jiný vnímání toho a ty lidi, co to Rusko znají, tak to asi cítí a vnímají jakoby správně, co. A tomu odpovídá právě ta akce s tím Skripalem, jo, že je to častý argument, i ten Marek Líbek o tom mluvil, že proč by Rusko otravovalo toho agenta takhle prostě v takový blbý čas, že vědějí, že prostě diplomaticky se pak na ně všichni jakoby naštvou a že to prostě bude strašně vokatý, proč by to dělali, když to je úplně iracionální, ale to je přesně ono, oni to nepotřebují dělat racionálně, oni potřebují hlavně jakoby ukázat sílu, je to otázka prestiže, že si prostě můžou dělat, co chtějí a že prostě fakt takhle prostě úplně ukážu taky fakáč těm ostatním, že prostě hele, co my můžeme teďka udělat, jo, že to je prostě čistě o tomhle, to může být, jo. Já neříkám, že to udělalo Rusko a tohle, teď se kolem toho objevují ty různý jakoby pochybný fakta a tak, teď ten expert britský to nějak způsobem trošku do toho hodil vidle, i když neřekl, že to neudělalo Rusko, jenom že se to neprokázalo a tak, jo, ale že prostě klidně tenhle ten argument, že Rusko nemělo důvod, tak ten tam prostě jako vůbec nemusí platit, jo, že prostě ty jejich uvažování ruský nebo Putinovo a tak, tak je prostě jiný. A on tam právě dobře cituje Karla Havlíčka Borovského, někdy z 19. století. Jo, tu ruskou mentalitu. On tam popisuje ten Borovský ruský trhovce na trhu, když prodávají. A jak šidějí zákazníky, jo? On prostě ví, že všichni ty trhovci že nějakým způsobem šidějí. Ale ty ruský trhovníci, ty rusáci, tak ty prostě šidějí úplně se ctí, že to je otázka cti. A zase nějaký prestiže, prostě jak dobře jsem toho zákazníka prostě očural, jo? Že to je prostě jakoby prostě ta nejvyšší meta vlastně, jo? Že jiný by se za to třeba stydili nebo dělali to ve skrytu, ale ty Rusáci vůbec ne, no. A on tam právě pak ten Honza rozvádí, proč Češi mají tak rádi tenhle ten jakoby ruský přístup, jo, proč se to tady tak jako rezonuje, tak on tam mluví, a to se mě úplně nesedlo, on tam mluví o tom, že máme jakoby příchylnost k síle a autoritě, to je prostě takový ten typický výklad, jo, jak se vztahujeme k různým vůdcům, jo. Ale já si myslím, že to je právě o něčem jiným. A o tom tam taky píše i ten Borovský, jo, že právě ten Rus, když prostě ští s tou ctí, tak i v tom geopolitickém měřítku, tak ty Rusáci prostě takhle šidějí, nebo prostě dělají takovýhle jakoby ochcávky, když to takhle řeknu, jo, i s Ukrajinou a hybridní válka, teď ten Skripal třeba tak, tak to prostě zase je otázka takový ctí a prestiže, že oni takhle můžou s tím vyjebat, dá se říct, jo. A to je to, co se líbí hodně Čechům, jo, když někdo takhle očurá ten systém, jo, když prostě někdo se postaví těm pravidlům a pěkně prostě pěkně snímá, že já nechci být zase tak sprostej, no. Jo, ale pěkně, že to někdo takhle prostě přelstil, dá se říct, jo. A to je prostě případ, jak Babiše třeba, tak i Zemana, že ten je úplně tím příkladný, jak prostě obchází tu ústavu a tohle. A tohle se těm Čechům líbí, že s tím prostě někdo takhle to vyjebal, když to řekl. Tak to se nám líbí. Takže to je moje úvaha na konec. Ten článek zase máte v popisku, tak se na ně mrkněte. A já jsem rád, že je jaro, tyjo, a tak, a sluníčko, teplo, ale prostě to natáčení fakt moc nefunguje, tyjo. Asi se na to budu muset vykašlat. Teď zase to má úplná. To já to nebudu, jako že bych si to nastříhal a měnil světlost mu vůbec, ani náhodou. Prostě to tak nějak nechám a je to. Protože nemám moc času a nechtěl jsem točit. Hele, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, napište mi komentář k těm tématům mýtu k rostoucí síle veganů a Rusku a Skripalovi, ale žádný konspirace prosím a tak, tady nerozjíždě, to mě fakt nebaví už. Nebudu odpovídat možná, anebo nějak vtipně, jízlivě a tak. A uvidíme se v nějakého dalšího videa, který snad nebude hned zase zítra, nebo já nevím, prostě uvidíme. Tak se mějte, čau. Jako být to stopřeno, ale ty vole, jak se techno.